Ty jsi... Anděl. Anděl páni. Letošní Vánoce strávím s tobou. Vás mi snad se slavo samo nebe. Já jsem totiž sloužil u andělů strážných. To jo, ale v kuchyni. Je obtížné žít pozemský život s čistým štítem. Tady mi pomůže snad jedině zázrak. Ať ukážu, co dokážeme. My, anděle! To chci vidět! Pohádky Anděl páně 25. prosince a Anděl páně 2 26. prosince na jedničce.